konstrukce atributy, jestli straight nebo smooth, to jsou přechody mezi těma jednotlivýma sekcema. Jak když začnu čtvercem, uprostřed budu mít trojúhelník a nahoře třeba kruh, řekněme, tak když nechám straight, tak mi ty hrany budou jakoby přímo, ty navazující hrany mezi těma jednotlivýma skicama budou prostě rovný, jo? Že si mi nebudou nějak tečně kroutit, že se mi to nebude nějak zahobovat, jo? Třeba já když to přepnu ještě zpátky na tohle těleso, nebo tenhle part, tak to bylo tvořený příkazem smooth, jo? Vybereme skicovací rovinu, třeba půdorys. Necháme na tebě. No, a teďka já budu kreslit, jakoby do jedné roviny, já teďka budu kreslit víc těch skic, víc těch průřezů, jo? Já vždycky nakreslím jeden průřez, řekněme třeba čtverec, na začátku nakreslíme čtverec, potom se přepneme do druhé skici, nakreslíme třeba kruh, potom se zase přepneme do další skici, nakreslíme obdélník. A potom až na závěr my zadáme vzdálenost těch jednotlivých skic od sebe, jakoby, jo, toho vytažení. Takže začneme třeba, zkusíme ten čtverec, nebo obdélník, cokoliv. Zkuste si to dát třeba, aby ty strany byly teda symetrický o sobě. Start point.
Teď to po nás chce, aby jsme zadali hloubku toho vytažení té skici 2, tak řekněme, že vlastně vzdálenost mezi, nebo mezi obdélníkem a kruhem bude 100, jo? Třeba. To asi dost málo. Už 500, protože ten kruh jsme měli 600, že? 500. Potvrdím. Aha. Na obdélníku chci nechat tak, chci to na tom kruhu, takže zase druhým tlačítkem toggle section. Jo. Teďka řekněme, že ten startovací bod budu chtět mít tady. Takže kliknu na ten bod, až mi zčervená. Podržím pravý tlačítko a dám start point. Volbu start point. Jo, teď se to přeměnilo. No a když to potvrdíme. Jo, tak teď se to pokroutilo od těch. Co? Co až bylo? Do skicáře. Teď dáš na vazbu, ne? Válně dává sem pozor. Toggle section přepnu do kruhu. Teď klikáš na vazbu, jo? Takže ty máš to značení. Dám start point. Dám start point. Teď teda potvrdím. Teď se mi modře rozsvítilo, nebo světlo může nazvat. Ještě jednou to. Ještě jednou potvrdím tlačítkem. Čeká, když se tam udělá znova. Tak se to krásně zakrotí.